Tě péro, zdraví tě Nero a já vás vítám při svání speciál za 20 000 odběratelů. Abych začal po pořadě, tento speciál se bude skládat ze tří částí. V první části bude proslov, ve kterém řeknu, jak to všechno začalo a hlavně vám poděkuji. V druhé části budou otázky, co jste mi sami položili a já se na ně budu snažit odpovědět. A v poslední části bude prank call. Rozhodně se máte na co těšit. Ještě se chci omluvit, že tento speciál není ve stylu vlogu, jak jsem slíbil, ale bohužel to nějak nevyšlo a nenatočil jsem to jako vlog. Doufám, že vám to nebude nějak vadit. No nic, myslím si, že můžeme jít první částí tohle speciálu. Abych začal po pořadě. Všechno to začalo 12.4.2013. Při tomto dni jsem si založil kanál Nero Games a při tomto dni jsem začal úplně odnovu natáčet na YouTube. Ale měl jsem to štěstí a jsem za to velice rád, že mi Raider nabídnul pomoc, takže jsem to neměl zrovna moc těžké ze začátku, ale i tak byste se divili, čím vším jsem si musel projít. Musel jsem si projít samotné začátky, které se musí projít snad každý, kdo chce začít natáčet na YouTube. V tu dobu jsem ještě ani nebyl Nero, ale pouze Zumber.cz neboli Zembelcraft. Zdravíčko lidi, já jsem Zumber.cz a vy sledujete mod Preview na mod Poop. V tu dobu jsem neměl ještě moc kvalitní tvorbu, neměl jsem ani nějak kvalitní mikrofon, moc dobře jsem se nevyjadřoval, takže jsem tam mluvil při většině blbosti. Jakože neříkám, že teď v současné tvorbě neříká blbosti, pár bych se jí tam určitě našlo, ale určitě dokážete porovnat tvorbu, když jsem sotva věděl, co je to editovací program a tvorbu dnes. Ale abych neodbíhal od tématu, ze začátku jsem vůbec nechtěl do nového kanálu. Ta představa, že jim musel nazbírat znovu všechny odběratele, do toho se mi vůbec nechtělo. Ale díky Raiderovi, který mě k tomu dokopal, jsem se na to přistoupil a ten kanál si založil. Nemyslete si, že to bylo tak, že Raider natočil video, ve kterém říkal, ať mi dají odběr nebo podobně. Pomáhal mi tím způsobem, že nejdříve se natáčel na můj channel a poté začal i na Rizzy Plays TV. V samotných videích nabádal fanoušky, aby se popřípadně podívali na můj channel, pokud bych je něčím zaujal, abych zbytečně neměl na kanále neaktivní odběratele. Za pár týdnů jsem dostal 100 odběrů a byl jsem za to hodně rád, že se pomalu vracím tam, kde jsem byl jako Zumber.cz. Po pár měsících jsem překonal 500 odběratelů a poté to vyjelo až na 700. V tu dobu se něco změnilo a YouTube mě přestalo bavit. V ten okamžik jsem se na všechno vykašlal. Říkal jsem si, že to nemá cenu, že mě stejně nikdo nesleduje. Tak proč natáčet? Kamarádi se mě ve škole ptali, kdy vydám další video, ale já jsem pouze odpověděl. Natáčení mě už nebaví, takže asi nikdy. Takhle to přetrvávalo asi 5 měsíců až do doby, kdy končily letní prázdniny, kolem konce srpna. V tu dobu mi Raider navrhnul, že bychom mohli spolu zase začít natáčet a vrátit se zpátky na YouTube. I když se mi nechtělo, tak jsem ho poslechnul, čehož opravdu nelituji a jsem za to rád, protože během měsíce jsem dosáhl prvních 1000 odběratelů, což jsem doma skákal radosti, protože jsem tomu pořád nemohl uvěřit, že se přihlásil k odběru mého kanálu 1000 lidí. Netrvalo dlouho a bylo tam 3000. Při tomto čísle se natočil děkovačku. Tě péro, zdraví tě Nero a já vás vítám při slání děkovačky za 3000 odběratelů. Nemohl jsem tomu uvěřit, že za tak krátkou dobu se dostal 3000 odběratelů. Jel to všechno dále a já se snažil natáčet a někam to dotáhnout. Přesně 2.1. se dostala hranice 5000, což mě hodně nakopnulo a motivovalo pokračovat. Nakopnul mi to do nového roku a já měl ještě větší chuť jít dále a pokračovat. 21. března jsem dostal mé vysněné hranice 10 000. Čemu jsem opravdu nemohl uvěřit, že jsem dotáhl až na takové číslo. Bylo to prostě neuvěřitelné. Při mém štěstí jsem se dokonce dostal jako host na brněnský CraftCon, kde jsem měl tu možnost vidět se s ostatními youtubery a hlavně s vámi, fanoušky. Přišlo se mnou přes 100 lidí pro podpis, čemu jsem prostě nemohl uvěřit. Bylo to neskutečné a dnešním dnem slavíme hranici 20 000 odběratelů. Chci vám strašně moc poděkovat, ale hlavně Raiderovi, kterému budu děkovat pořád, protože tak strašně jak mi pomohl, to snad ani nejde popsat. Kdyby nebylo jeho, tak právě nenatočím tenhle speciál. Vůbec mi nenapadá, co bych místo toho dělal. Kdyby nebylo jeho, tak bych nepoznal tak super partu lidí. Raider stál vždycky při mě, je to super kámoš a neskutečně moc ho vážím. Díky Raidera se stalo mnoho věcí. Hlavně jsem díky němu v Unity, do kterého mě doporučil. Mohl bych mu děkovat věčně, ale pořád by mi slova nestačila. Prostě je to frér a neskutečně moc ho cením, co dokázal a jak mě motivoval natáčet a pokračovat. Pokud jsi se na tohle video podíval, Raidere, tak ti strašně moc děkuji. Jsi opravdu super člověk, je málo kdo je takový jako ty. Ještě jednou díky, ale jak ty nad tím přemýšlím, stejně pořád nemůžu uvěřit tomu, že se vás sešlo 2000 na mém kanále. Díky vám jsem taktéž získal na serveru survivalgames.cz youtubera, za což jsem byl strašně moc rád, jelikož jsem se ho snažil získat už tu dobu, když jsem měl ještě 6000, ale bohužel se mi to nepodařilo. Ale dnes, v tento den, mám strašně dobrý pocit, že jsem to někam dotáhl a vše jenom díky vám, jste prostě nejlepší a neskutečně moc si vás vážím. Myslím si, že bychom se mohli pomalu přesunout k druhé části tohle speciálu. A to jsou konkrétně otázky pro mě, které vás zajímají. Takže jdeme na to.
Máme tady tedy druhou část tohle speciálu. Objeví se zde 8 otázek, na které se mě neustále ptáte a hodně vás zajímají. Doufám tedy to, že po tomhle už na ně budete všichni znát odpověď. Proč jsi se rozhodl natáčet? Pokaždé jsem chtěl dělat něco, co mě bude bavit a mělo by to smysl. Pořád jsem na nic nemohl přijít, ale jak jsem sledoval youtubery, tak mě napadlo, že bych taky mohl něco zkusit natočit. Ze začátku to nebylo vůbec jednoduché, ale vidíte, že dneska točím děkovačku ze 20 000 odběratelů a troufnu si říct, že to mělo smysl a hlavně mi to baví. Kolik chceš odteď dostanout odběratelů? Odteď si dostanu samozřejmě 30 000 odběratelů a poté 40 000. Za každou desítku jsem neskutečně moc rád a vím, že někam putuji a nedržím se na jednom místě. Ale abych pravdu řekl, tak můj vysněný cíl je dostanout 100 000. Tohle číslo si myslím, že bych chtěl dostanout každý youtuber, že je to cíl od každého youtubera. Jak si vymyslel ten boží pozdrav? Na tuhle otázku se je ptáte docela hodně často. Tento pozdrav jsem nevymyslel zcela sám, ale z větší části by ho vymyslel Ryder. Abych nějak řekl, jak to k tomu došlo. Jenom jsme zhráli Anny a z ničeho nic jsme rýmovali můj nick se slovem Péro. Nero, Péro. A potom Ryder cuklo do hlavy a vyslovil pozdrav. Tě Péro, zdraví tě Nero. Takže tak nějak vzniknul můj pozdrav. Nepamatuji si to úplně do detailu, ale takhle to nějak bylo. Od kolika let natáčíš? Natáčím zhruba od 14 let, ale jak koukám, tak až v 17 jsem to někam dotáhnul. Wow. Kolik ti je? Tuhle otázku dostávám taktéž hodně často a doufám, že si tohle video pustí co nejvíce lidí a odteď bude vědět, že je mi 17 let. Budeš někdy natáčet i s fanouškami? Abych odpověděl na tuhle otázku, určitě někdy budu. Do budoucna plánuji, že bych s pár fanouškami mohl postupně něco natočit, ale nic neslibuji na 100%. Ale prozatím ještě asi ne. Tak šel si tak. Máš holku? No, jestli se pravačka dá používat jako lidská bytost, tak ano, mám holku. Ale ne, bohužel jsem prozatím sám, sám jsem zvědav, kdy se to změní. Plánuješ nějakou novou sérii? Abych na tohle odpověděl, ano, plánuj. První série bude společně s Ryderem, na kterou se rozhodně můžete těšit, protože bude neskutečně boží. Potom plánuji ještě dvě série, které budou vycházet jedenkrát do týdne. Já tedy doufám v to, že to budu nějak zvládat, protože budou trošku náročnější, ale myslím si, že to nějak zvládnu v pohodě. Tohle by byl asi 8 otázek, na které se nejčastěji ptáte a hodně vás zajímají. Pomalu se přesouváme k poslední části tohle speciálu a to je tedy prank call. Dobrý den, kde do telefonu recepce Mlerová, prosím. Dobrý den, u telefonu Jaroslav Bořina. Přátelé mi říkají Jardouši, ale to je vedlejší. Takže tedy jsem manažer a zastoupuji československého youtubera s názvem Badislav123CZ. Dobře, takže vám to shrnu ještě jednou. Jmenuji se Jaroslav Bořina a jsem manažer a zastupuji československého youtubera s názvem Budislav123CZ. Jelikož můj pán dosáhl 20 000 odběratelů, tak to chtěl někam jet oslavit a narazil na váš hotel. Tím pádem bych si u vás chtěl zarezervovat pokoj, pokud by to bylo tedy možné. A jaký pokoj chcete zarezervovat? No, to nejluxusnější, pokud by to bylo možné. Řekněme asi 5 nocí. Takže pokoj stojí 168 euro. Jo, to je v pohodě. Můj pán dostává YouTube money, tak no. No, můj pán už docela dostává ty YouTube money, takže by to mělo být v pohodě všechno. Ale ještě mám pár zásad a pár kritérií, na které pán dohlíží. Pokud by teda bylo možné dostat, jak jsem říkal, ten nejluxusnější pokoj, protože můj pán docela rád pořádá ty noční party, takže snad to nebude nějak hotelu vadit, no, ale nevím. Jakože. No a tu party chce kde pořádat? No, v hotelu a tak. A hlavně na pokoj. No, my tady nemáme žádný prostory pro party. Opravdu, tak to by se nějak dalo zrušit, takže to by asi nějak nevadilo, ale v pokoji třeba svoji noční party by se dalo, jakože? Ne. Dobře, tak když říkáte... Tady musíte od 10 hodin držet noční klid. Dobře, takže to chápu, takže bych si pustil nějaké ty chillovzní písničky a měli bychom si takovou vlastní party, takovou soukromou, tichou. No, to říkám, tady my nemáme prostory pro party. Jo, to je v pohodě, to by nikdo neslyšel, to jako by nic nebylo. Ale ne, já si to potřebuji ještě jakože ověřit ještě další kritéria, která tam mám. Jestli no, to je teda tak, takže party jste, to jsme teda, no. Dále tady mám teda, jestli tam máte vlastní bar, protože jednou za čas, když něco slavíme, ne, tak... Nemáme. Dobře, takže si mám donést vlastně flašku rumu a tak, jo.
protože... No, tak tam je akorát minibar. No minibar, no aspoň toho, protože když my něco slavíme, tak si vždycky připijeme trošku no, víc, no. Máte deci vína a minipivo. Jo, minipivo. To máte na jeden tak, tak já si teda ještě jakože donesu nějaké ty vodky a takové ty, že jo. Tak jo, a mám tady teda další věc, kterou si potřebuji nějak ověřit teda. Jestli tam můžou zvířata, protože k mému pánovi z té oslavě jsem koupil dikobraze a je to takový dárek a jestli to tam teda můžu nějak propašovat. No za poplatek můžete. Dikobraze jo, můžu se tam propašovat jo. Takže mělo by to být všechno teda v pohodě, dobře, takže já si myslím, že kritéria jsem si ověřil a můžeme teda sepsat smlouvu. Tak kdy máte nějak volný termín, teďka v příštím týdnu, jestli by to nějak šlo, nebo? No, tak to máme 29. máme obsazeno. Dobře, a nějak v říjnu by to nějak šlo, kdy máte tak volno? No, tak si zavolíte později, kdy máte volno. OK, tohle bylo z mého speciálu asi všechno. Ještě jenom moc děkuji Redrovi za neuvěřitelnou podporu a za to, jak moc mi pomohl na YouTube. A hlavně děkuji vám, fanoušku, moc vám děkuji za 20 000 odběratelů. Já už jenom doufám, že se vám můj speciál líbil a doufám, že se vám líbil i můj prank call. Pokud byste zdrali 1000 lajků, tak bych se snažil co jde točit další prank call. Každopádně mi můžete napsat, jestli chcete zase sérii prank callů rozjet. Tohle bylo asi všechno. Ještě jenom moc děkuji a zatím se mějte. Ahoj.